vás zdravím. Zdravím všechny hudebníky, kytaristy, žáky, učitele nebo zájemce o kytarovou hru. Já jsem Vladislav Petrášek, vyučuji na Lidové konzervatoři v Ostravě a jsem rád, že vám můžu dneska představit kytary značky Cremona Bulgaria. Jako první kytaru jsem vybral kytaru S65C. Je to kytara, která je velice přístupná cenově, patří k těm modelům, které jsou vhodné pro žáky, pro studenty nebo i pro začátečníky. A vzhledem tomu, jak výborně tato kytara vypadá, tak si myslím, že ta její prodejní cena je opravdu velice přístupná. Představím vám tuto kytaru. Přední deska kytary je vyrobena z masivního cedru. Zadní deska, boční desky, krk jsou z mahagonu. Hmatník, kobylka jsou z palisandru. Kytara disponuje velice kvalitní mechanikou, je plně lakovaná lesklým lakem, takže má dokonalou povrchovou ochranu a vypadá opravdu skvěle. A závěrem produkty značky Cremona Bulgaria objednávejte u svých prodejců. Těšilo mě, loučím se s vámi.